Dobrý večer, dámy a pánové, milí přátelé, vítám vás u televizních obrazovek, vítám vás u pořadu, ve kterém hlavní roli bude hrát statistika. Ovšem, my se nebudeme zabývat suchými čísly a nějakými nezáživnými údaji, ale my uchopíme statistiku takovou populární formou. Zkrátka, budeme se u ní dobře bavit. Dovolte, abych vás to nejsrdečněji přivítal u pořadu Nic není nemožné. Nejsem tady sám, samozřejmě jsou tady čtyři mý milí hosté a dovolte mi nyní, abych vám je představil. Takže sedí tady Dana Morávková. Dobrý večer, ahoj Péťo. Ahoj Dani. Po dlouhý době, ahoj. Antonín Duchoslav. Dobrý večer. Sandra Pogodová. Dobrý večer. Dobrý večer. Čau. A Petr Vojnár. Tyto dámy a tyto pánové postupně projdou 7 soutěžními koly, 7 tématy, ve kterých budou typovat, budou odhadovat a také se budou moci opírat o své znalosti, samozřejmě Českomoravskoslezské kotliny. Budou typovat procenta, tuny, kilogramy a tak dále a tak dále. V případě, že jejich typ bude blízký realitě a pravdě, tak získá buď ten či onen tým po jednom bodu. Témata jsou velice pestrá: sport, politika, obezita, alkohol, sex, peníze a tak dále a tak dále. Já myslím, že můžeme přejít k prvnímu tématu. Sledujete nový zábavný pořad Nic není nemožné. S Petrem Vondráčkem. Oh yeah. Dal bych si jedno chlazený. Ano, první téma je totiž pivo. Ano. Já myslím, že pivo se týká skoro každého z nás, i ten, kdo není zvyklý nějak extra pít, tak si minimálně jedno pivečko třeba někdy v létě dá. Benjamin Franklin prohlásil, že pivo je důkazem, že Bůh nás miluje a chce, abychom byli šťastní. Takže pivo je, myslím, dobrá věc, když se to samozřejmě nepřehání všeho s mírou, jak se říká. Pojďme hned na první otázku. Ta otázka zní: kolik procent Čechů si pivo přeleje z plechovky do sklenice? Kolik procent Čechů, když plechovku si posléze tento lahodný mok přeleje do sklenice. Jak jste na tom vy, přátelé, s pivem? Obecně vůbec. Kucí, předpokládám, si občas dáte, ne? Tondo. O, tak. Ale výjimečně. Hele, ale mě spíš... Ty piješ, panáky, pivo výjimečně. Ty jsi citoval toho Franklina a já mám takový oblíbený citát, co se týká piva. No. Od nějakého neznámého toho autora, co mi líbilo, že... Nějakého neznámého píče piva. Ano. Bůh stvořil muže, pak ženu a pak jako omluvu pivo. Prostě. A odporu, že tomu. Já teda, Péťo, pivo nepiju vůbec, ale jsem ráda, že jsem tady ve dvojici s Toníčkem, že Toníček opravdu slavit umí. Ne, já mám rád pivo. Máš rád pivo? No. Kolik máš rekord, třeba kolik jsi jich utrh? Proč se toho ale tak bát? Bývávaly doby. Takhle, těch, co si pamatuješ vždycky z té řady, víš, když to vypiješ. Když jsem jich utrhl víc, že už jsem si ten počet nepamatoval, tak jsem taky neplatil. A tím pádem jsem druhý den v tom restauračním zařízení byl seznámen, kolik jich vlastně bylo při placení účtu. A ty jsi slušňák, ty druhý den přijdeš do hospody a přijdeš to vyrovnat. Já myslím, že tam byl nádobí. Ne, nikoliv, ale já jsem naturelem štamgast. Takže já jsem chodil furt do stejného restauračního zařízení, což už teda několik mnoho let, co mám ženu a děti, není pravdou. Petě, co máš ty? Člověče, já teda nejsem moc velký pivař, ale občas na to pivo mám chuť. 10? 10 velký? 10. Já znám chlápky třeba u nás na vesnici, kde mám chalupu, tak třeba mají ve 4 odpoledne, někdy v neděli jich mají 29. A ono chodí, jezdí na kole, jsou tak to on má umět. Ale pozor, mají přilbu. Já jsem chtěl takový dobrý vtip docela, jak si říkal, že už tolik nechodíš jako dřív. Se potkají dva kamarádi a jeden říká: tak co, prosím tě? Ale oženil jsem se. Cože, co ty, že ses oženil, to by to nikdy neřekl. Proč? A on, no tak, jak už mě přestalo bavit neustále to pití piva, prohánění těch ženských, tak jsem si řekl prostě, že se ožením. A on, no to je zajímavý, no a co? No, už mě to zase baví. Tak, pojďme si teď zkusit anketu, protože my jsme vyrazili do ulic a zeptali jsme se na tip našich spoluobčanů. Kolik procent Čechů si pivo přeleje z plechovky do sklenice? Já bych řekl, že tak 10%. Z plechovky do sklenice podle mě nepřeleje vůbec nikdo, to znamená 0%. Já vůbec netuším. Já pivo sama nepiju a počítám tak 50%. Teď pár takových faktů a údajů, které možná budou docela zajímavé pro vás. 144 litrů vypije na osobu každý Čech za rok. 144 litrů, to je nějaký 288 piv
včetně kojenců samozřejmě. Brit vypije 81 litrů, Američan 79, Belgičan 82 litrů piva, Němec 107, Němec je nám blízko, zupa, budu tak. Češi si první pivo v pracovní den dají v 18.47 až ve 3.07. Takhle jsme disciplinovaní. V průměru. Já znám pár kousků, který pijou třeba v 10 dopoledne, ale v průměru je to ve 6:45. Naopak Francouzi si ho dají už po 5. hodině odpolední, v 17:10. Poslední a velká nápověda, z lahve do sklenice si přelije pivo 15% Čechů, z lahve do sklenice. Každopádně já to číslo tady mám, to procento, už to vím. A po vás teď chci, Tondo a Dano, abyste se vyjádřili definitivně. Takže kolik? Byl sympatický ten pán, který říkal, že nic, že to nepřelejvá, Tondo, ale je to na tobě. Jako já si myslím, že někdo otevře plechovku a rovnou se napije. Čuně, že to nepřelejvá vůbec. Třeba je čuně, ale myslím si, že prostě to jenom otevře a rovnou se napije. No já když si koupím nealko v plechu, tak teda to taky jenom otevřu a napiju se. Jo. Jako logicky. Takhle, Dana ti vlastně Tondo, trochu pomáhá. Tondo, ty si pivař. Jak to dělá já Dana? Ne. Dobře. Tak kolik? 7%. 7%. Co myslíte? 7%. Co myslíte vy? Taky definitivní verdikt. No tady máme zásadní problém, že jo? Protože já si opravdu domnívám, že když už si nějaký bambula pořídí... Bambulo. No z plechovky bych to v životě nepila. Já taky ne, tak pojďme zůstaňme u těch 10. Já jsme moc blízko, když mají 7, tak, ať 20 se něco děje. 20 ať nežeru, teda ať mi nežeru. Fakt jo. Jo? No, tak teď to nechám na tobě a příští kolo je mý. To budou... Já se podřizuje, to správná žena, jo. Daj 20, správně. No, nám to půjde ještě. No hele, 20, uvidíme. 20, jo. Říkáte 20, takže 20%. Si myslíte. Máme to tam? Máme. Přátelé, vy jste váhali mezi 10 a 15. Ono by to bylo v podstatě úplně, ale úplně jedno, kdybyste dali 15 nebo 10, protože pouze 1% Čechů si přelije z plechovky do sklenice. Je to naše. Je to tak. Yes. Yes. Byli jste blíž, máte bod. Vedete 1-0. Hlavně je do plastáku. Na první pohled to tak vůbec nevypadá, ale i dnešní druhé téma tak trochu souvisí s pivem. Řeč bude totiž o poprsí jedné více než 50-leté Američanky, která podle mého názoru pila hodně černého piva, protože má obrovská ňadra. Pánové, jak jste na tom vy z ňadry? Nemyslím vašimi ňadry. Dobře. Velice, to je kosta kůže, to je žebro. Mají to pevný, kluci, je to dobrý. Je to pevný. Je to v pořádku. Je to důležitý, aby to bylo veliký nebo spíš chlapecký hrudník. Já v tom nechci nějak jako rejpat, ale mně to je celkem jedno třeba. Prosím vás, važte svoje slova, jo, teďka ano, kluci. Ano, sedíme tu my se Sandrou, važte slova. Přírodní. Přírodní. Přírodní za každou cenu. Tak to jsme v pohodě, Danuško, to jsme v pohodě. Přírodní. Ani jemná modeláž nepřichází v úvahu. Úplně to nemusím. Jemná modeláž. To ne, počkej, moment, abychom si to ujasnili, možná jako hodinářská práce, myslím. A tobě se to jako líbí, když si ta baba lehne a ono to trčí takhle. Ne, to se mi nelíbí, to jsou takový ty přehnaný silikony. Ale no. Pak přece existuje modeláž, ne? Aspoň jsem to slyšel. Šahal si na něco takového. Tak když ženská porodí třeba 5 dětí, tak hodně kojila, že jo? Je pravda, že když jsi po 5 dětech, tak to už vypadá jako větší modeláž než jemná modeláž. To už je taková hruška. To už je model psí ucho, tomu rozumím. A tam existuje, slyšel jsem, taková modela, že to působí po tom zákroku stále přirozeně a při tom mladistvě. Nevím, 5 dětí nemám a 6 mít budu. Ráda ti řeknu, jestli proběhla jemná modela. Dobře, nebo ti to já vymodeluju. Tak já pomalu přejdu, ještě se budeme bavit samozřejmě na téma ňadra, ale přejdu k otázce. Takže pozor, přátelé, pozorně poslouchejte. Kolik kilogramů váží jedno ňadro Američanky Normy, která má největší přírodní, se pro Peťu, poprsí na světě. Je to jméno, má hezký Norma. Norma, jakože je to úplně normální. Buďo, to je úplně normální tohle. Já myslím, že paní bude spíš mimo normu, ale jinak v pohodě. Já myslím, že Češi jsou hodně v tomhletom, řekněme, zainteresovaní, co se týče velkého poprsí. Když se podíváte na ty soutěže krásy, tak všechny holky mají větší prsa. Pojďme se podívat, co si tedy myslí. Kolik kilogramů váží jedno ňadro Američanky, která má největší přírodní poprsí na světě? Je to velikost 23. Váží asi tak 15 kilo. Oh, kolik kilo? Wow. To je spoustu tuku. Tuk je lehký. Tak si tipuju... Tak 5 kilo? Já bych to tipoval tak na 2,5 kila. Hele, já mám sestřenici a ta má nějaký... Co to je? Gčka nebo... To mám kamarád. Ona opravdu jedno prso má asi 8 kilo. Ano. A to ona říkala, to není legrace, to táhám, si to musíš představit. Já celý život táhám 16-kilový batoh tady jako vepředu. Myslíš, pořád. Ale to musí chodit normálně s baťohem kvůli vyvážení. Ona to vyvažuje vzadu zadkem teda zase, jo. Aha.
Když kupuju podprsenku, tak co všechno musím říct? Já být prodavačka v takovém obchodě, vemu tě do kabinky, svíknu se a řeknu, takovýhle má vaše partner Vondra. Já už vidím. Víte, co já se vezmu i kalhotky, ukažte. Takový ty drahý mítě. No. Já přesně vidím, jak tam Petr přijde a... Dobrý den, pane Vondráček, co byste? Já jednu podprsenku. Mojí. Šup a letí. Před konečným typováním ještě prozradím, že této ženě začala růst prsa už v 9 letech, kdy začala nosit podprsenku. Chudák. Nejdříve se za ně trochu styděla, ale postupem času v nich nalezla zalíbení a o zmenšení nikdy neuvažovala, i když je to velká zátěž na páteř. Nevýjde bez pomoci schody, nemůže ani ležet na zádech, protože by se překulila. Prosím, teďka, když se dívám na ten obrázek, jsou to vůbec prsa? Jestli ji neimplantovali ze zadní části něco dopředu, víš? No to je ten fór, jak se potkají ty dvě kamarádky, že jo, ta jedna dea má ten dekolt nacpaný a ona říká, Maruno, to není možný, ty máš nádherný prsa. Kde jsi sehnala? Ona, jsem zašla do obchoďáku, jsem si tam koupila, že jo, trojky prsa, krásný ti tam. Potkají se za týden tady, takhle jí to přetejká, říká, oh, Jarko. A ona, prosím tě, já tam byla, prsa už neměli, tak jsem si koupila prdel jedničku. Tak tohle je tak aspoň prdel osmička. Tohle je prdel osmička. Tohle je prdel osmička a to není prdel. Takže, Tondo, Dano, kolik váží jedno ňadro? Dáme 20, to není to málo, kozí. Když jsi tu paní viděl. Dáme 20. Jo. Dáme 21. Tak, a co myslíte vy teda, jaký je verdikt definitivní? No, já si myslím, že jsou hodně blízko. Já bych si normálně, Peťo, typla nějakých 25, jako 30 už mám strach, že je moc. Když to sečteš a představíš 60. si, že paní táhne 60, to by fakt na to musela mít kolečko, jo. Ale její manžel musí být určitě horňák. Taky musí mít dost velký ruce teda. Ale a nebo, to bude hokejista. A nebo nemá manžel. To bude hokejista. A nebo ho nemá. A nebo jich má víc. Dáme 25. Peťo, tak my dáváme, my si myslíme, že jedno ňadro tady milostivé paní váží 25. Váš typ je 25 kilo, máme to na obrazovce, výborně. 25 versus 20. Tak je varianta, že těch manželů má víc, protože s takovým ňadrem si jeden těžko poradí, že jo? To je jasný. Já se bojím, že žádnýho. Já si to myslím taky. Dobrá tedy, takže jdeme na to. Obě ňadra váží, to vám řeknu rovnou, méně než 60 kg, když to sečtu. Méně než 60. No. Takže víme, že jedno váží méně než 30. Plus minus, ono taky může být každý trochu jiný, jo. Už vás nebudu napínat. Přátelé, jedno ňadro této Američanky Normy váží přesně 25 kg. Je vidět, že ty kozy máš malý kozy. Takže Sandra a Petr to trefili úplně přesně a stav je tedy 1-1. Před námi je téma číslo 3, zní trochu zvláštně, prazvláštně, ale jmenuje se mobilní telefon versus kartáček na zuby. Tak co děláte radši? Čistíte si zuby, nebo raději telefonujete? Je to takový krkolomný přirovnání, ale i takové statistiky se na světě vedou. Já vám jenom řeknu, a to asi víte, že na světě je kolem 7 miliard lidí, tak si schválně tipněte teď mimo soutěž, kolik ze 7 miliard má mobil dneska na světě. Mám pocit, že všichni. Já vím, že Jack Nicholson třeba mobil nemá. Jak to? No, já jsem se to teď dozvěděla, chtěla jsem mu volat. Možná ne, právě proto. To je takovej machr, že ten jako nemá, mobil nemá. Prostě řekl, že je tak slavný, že když ho někdo něco po něm chce, tak ať si ho sežene, že nepotřebuje mít mobil. Jo. Je to 5,1 miliardy lidí na světě má mobilní telefon. Otázka je, kolik lidí na světě má zubní kartáček. A to je právě otázka. Kolik lidí na světě má kartáček na zuby, přátelé? No, úplně, vždycky, když se začne mluvit o zubech, tak se začnu jazyky mezit po zubech. Já se obávám, že to bude podobný jak s tím mobilem. Že to bude velmi podobný. Možná vám pomůže anketa, kterou jsme pro vás natočili. Prosím. Kolik lidí na světě má kartáček na zuby? No, kartáček, myslíte jako celosvětově? No tak asi 60%. Já bych řekl, že 90% lidí na světě má kartáček na zuby. V civilizovaných zemích samozřejmě. 4 miliardy. Jak často měníte kartáčky? Když cítíte, že už to nezabírá, tak ho vyměníte, nebo s nějakou pravidelností? Víš, teď zrovna jsem před 2 dnama, už jsem tam měla jenom takovou plastovou tyčku, na tom to bylo rozstřelený takhle jako koště, říkám, nejvyšší čas, přátelé, pořídit si kartáček. Ono taky záleží na tom, jak často kartáček, který změní barvu, když je potřeba ho vyměnit. Jo, no, to je pravda. Já znám lidi, kteří když si kartáčkem vyčistí zuby, tak ten kartáček změní barvu. Teď to chci říct, ale znám, z úplně jiných důvodů. Já znám taky lidi, že jak jim to mění barvu, ty štětinky.
Tak podle toho to mění. No, a víš, na co je pak dobrý ten kartáček, když už je zničený? Na boty. Na kachličky. Na kachličky, aha, na spáry. A já jsem boty s tím. Ano. A jeden malej mám takhle na obočí, ale... Ten je čistý, ten je jako... Ten barvu nemění. Ne. V 17. století víte, kdo prováděl očistu chrupu? No. Kovář. No, kovář. Nebyl to kovář. Byl to holič. Ale zuby vytrhával kovář. No takhle, no, tak kovář dělal očistu úplně jako úst, že ti to všecko vytrhal. No, vyčistil a tak, ale vytrhal to, asi myslím, že kovář taky. Kovář, no. A jinak holič, jo, dělal očistu. No. Tak jo, pojďme na definitivní verdikty. Jaký je váš tip? Tondo, Dano. Máš pravdu, Tondo. Kolik? 4,7. 4,7 miliardy lidí. Ano. Vlastní zubní kartáček. Ano. Co si myslíme? Peťo, Sandro? To se, správně se mě ptáš, co si myslíme. No, já jsem ráda v tom podřízený funkci. My si myslíme 4,2. 4,2 si myslíte? 4,2. Chceme být zajímavý, tak šup. Jo. Na 4,250. No, vy jste totiž strašně zajímavý a vy jste taky zajímavý, samozřejmě. Ale v tuto chvíli jste vy trochu zajímavější, Petře se Sandrou, protože vy jste přesně trefili. Je to 4,2 miliardy lidí. Oh. To je prostě neuvěřitelné. Máte další bod a skóre je tedy 2-1 pro Sandru a Petru. To jsi byla, to je neuvěřitelný. Téma číslo 4, to je psí papáníško. Psí papáníško tady mám napsáno, ale já se budu držet těch starých termínů, protože mi to přijde tak trošku jako přeslazené. Je to psí žrádlo, zkrátka. Tento samý jako pes má přece mordu, nemá pusinku, ne? A spousta lidí a milovníků těchto čtyřnohých miláčků používá tyto přeslazené, takové zdrobnělé výrazy. Já myslím, že pes je jenom pes a mám je strašně rád, ano? No, ale znám zase lidi, co mají taky mordu, víš? No to mají taky. Co mají rádi psi? Jo, to znám taky lidi, co mají rádi. Ano, ale no. Opatrně, mezi diváky je spoustu právě takových, který úplně jsou, ježiš, ten můj mazlíček a tak. Prosím vás, je to teda dobře, psí držka, no. Když si tak nedáte. Tlama. Máte doma psi? Já měl tricolor collie, to je s dominantní černou. Aha, no, tak nejznámější, taková ta zlatá, že jo. No, no, ty máš doma nějaký zvíře? Já jsem měla psa, když jsem byla malá holka, když jsem vyrůstala v jižních Čechách, ale teď psa nemáme, ačkoliv s Petrem milujeme zvířata, ale. Protože nemáme čas, ten pes by byl chudák a když na ně nemáme čas a pořád pracujeme nebo někde jsme, tak nemá cenu si pořizovat pejska. A co jste měli za psa, když byla malá? To nebyla žádná rasa, to byl ten nejčistější pes, vesnický voříšek. Vesnický voříšek, jo. Ano. Víme, jasně, jsme u psů a teď je otázka samozřejmě na vás zejména a na vás tady ve studiu. Kolik si myslíte, že Čechů svým psím miláčkům vaří? Chceš ano. Procenta zase, jo? Procenta, kolik procent Čechů? A na tuhle tu otázku já znám výborný vtip. No. Manželka volá na manžela. Prosím tě, budeš ještě jíst tu polívku? Já jenom, že bych tam přidala nudle, zeleninu a maso, dala to psovi. Není špatnej, dobrý. Já jenom přidám informaci, že 18,7% lidí kupuje svým psům konzervu a 78% lidí se domnívá, že konzervy a lidské jídlo poskytuje všechny potřebné výživové složky pro jejich psa. Pojďme se teď podívat do ulic. Kolik procent Čechů svým psím miláčkům vaří? O, já si myslím, že drtivá většina. Drtivá většina a myslím, že to bude nad polovinu. No, takovej 40%. Kolik procent z 10 milionů? To znamená, že by to mohlo být 25%. To znamená, že vaří 2,5 milionu. 2,5 milionu, že... vaří. Já nevím, kolik je psů v České republice, ale jestli jich je vůbec 2,5 milionu, to skutečně nevím. Ale můžeš vařit i cizímu psovi. Ale no to můžeš, no. Tady je to samozřejmě myšleno, že vaříš speciálně pro toho psa, ano? Jo. Dost lidí dělá no, to, že vaří právě manželovi guláš a ten zbytek dá jo, Puňťovi. A to vy nechce, ty to a těch je hrozně moc. Chceš... No, ale který vyloženě opravdu vyloženě jdou a vařej pro toho svýho čokla. Proč to říct? Ježíš, v takový rodině bych chtěla dělat psa, to musí být nádherný. Já bych chtěla být pes Marty Kubišový. Ta vaří takhle pejsko. No ne, to je úplně psí máma, ta je úplně zbožňuje, že jo. Já bych chtěl teda být pes Paris Hilton. To bys byl růžovej. Bys měl i nehýbky. Počkej, ona vyrábí takový ty drahý, že jo, ty obojky a tyhle ty diamantový, to bys chtěl. No, nosí furt takhle.
Jo, že to, jo, má to by se ti líbilo, viď? Paris Hilton takhle blízko. Že bych byl blízko. Ale když si pořídíš nějakou dost brutální partnerku, ona tě taky veme takhle do kravaty a nemusíš být ani pes. Takovou zajímavost, kterou jsem četl, Češi, tak to jsme zmiňovali už v dnešním dílu pořadu Nic není nemožné, takže jsou první v pití piva. Ano. To jako víme. Hmm. Dále máme prvenství snad v Evropě, co se týče přihlášení se na Facebook. Jo. A jsme taky první v Evropě, co se týče počtu psů na obyvatele. Mm-hmm. Dano, Tondo. Chci číslo, Tondo? Prosím. Chceš těch pět? Ne. Ne? Chceš víc? Chceš víc, jo? Dáme 12%. 12%? Ano. 12% pejskařů vaří speciálně pro své miláčky. To jsi mi vzal normálně z mordy. Protože... No tak vyštěkni něco jiného. Chtěl si dát 12. Čoče, nevím proč. Tak slezeme níž, dáme jim šanci, budeme na ně hodný. Tak dáme 11. Dáme, ne, pojď dát po 10, pojď dát tak co 9. Tak dáme 9. Vy dáte 9. Je to vyrovnaný. Já bych klidně přidala, jo, ale dobrý. Pak to budou 4 a budeme se všichni. Uvědomte si, jak ty lidi milujou ty svý psi, pro ně udělají některý úplně cokoliv. Jenom, že jsou, jak jsi říkal, za prvý granule a za druhý, já si myslím, že spoustu lidí na vesnicích prostě vařej a pak dají zbytky. No to ale je, nevařej jenom speciálně pro psa. Jenom z těch městských je určitě pár, který speciálně pro toho psa vařej a proto si myslím, no pozor, že 9. Všichni chovatelé psů určitě psům budou aspoň někdy vařit. Jo, takhle, že všechny chovní stanice. Tak, to je vlastně pravda. Chcete to nějak změnit ještě? Ne. My jsme spokojení. No, tak. Ono ani nemůžete totiž. No, a teď pozor. Na Slovensku svým pejskům vaří 18% pejskařů. Na Slovensku 18%. U nás bude ještě víc. My jsme trošku línější v té kuchyni. Což vám oběma zatím vyhovuje, že to je méně než 18. Ale není to o moc. Je to 16%. Máme to doma. 16%. Bod pro Danu a Tondu a Meskala. No, je to 2-2. Je to 2-2. Sledujete zábavnou show Nic není nemožné na 5C a před námi je téma číslo 5. Toto téma zní trenýrky, slipy nebo snad tanga. Ano, velice ožehavé, cholostivé téma. A pozor, pár názorů ženských. Chlap ve slipech vypadá jako narvaný do asexuálních dámských kalhotek. Nejlepší je chlap na ostro. Hmm. Hlavně žádné vtipné obrázky, takže žádný kačery, Donaldi, nic takovýho. A ve slipech mají všechno dost namačkané. To si myslí ženy. No, nicméně, že nám hodně záleží na tom, jaké spodní prádlo jejich partner má. Celkem na tom záleží 42% žen. Ostatně je všeobecně známé, že ženy na mužský zadek rády koukají, takže asi co mají na sobě chlapy, dost může ovlivnit budoucí vývoj jejich vztahu. No, pánové, co vy a spodní prádlo. Přikládáte mu nějakou velkou váhu? Nebo je to záleží jedno? Na tom, kam jdu. Záleží na tom, kam jdu. Jestli jdu zrovna jenom na nákup, tak moc ne, ale když jdu večer na diskošku. Tak ty tanga. S flitrama. To jenom ale hlavně se do toho nezamotej. To když jdu do práce, tak... Tak... Jo? Jako do televize. Tady, jo, do televize. Tady něco hučí, a teď nevím komu... Něco tady hučí, no. Tady vedle mě dole to hučí. To je ne. No, počkej, holky, je pro vás důležitý, co chlap má na sobě? Jako? No, tak určitě boxerky nebo boxerky, trenérky volný se mi líbí boxerky. Víc, než jako slipy boxerky, nebo jako jsou na pánech tanga. To okay. Teda opravdu nemusí mít všechno. Je pravda, že jeden můj bývalý přítel měl... Na mě nekoukej. Jeden můj bývalý ty jsi budoucí, počkej. Jo, tak jeden můj bývalý budoucí přítel, bývalý. Tak ten... Měl Sandro Didgeridu. On nosil trenýrky, který měl už asi od 12 let. Měl k ním evidentně takový jako hodně vztah a měl je plný jako dírek takovej. Takový a to mě moc nevzrušovalo. To se musím přiznat, že takový to úplně mi netankovalo. Hele, a od 12 let furt ty samý jedny. Takhle já jsem s ním nechodil, když mu bylo 12, jo, ale... Jde o to, jestli je měl za tu dobu vůbec... Prál je občas. Prál je občas, no. Tak to mohlo být hodně sexy. Ale ty jsi říkal, Peťo, ty jsi říkal, že máš taky takový od 12 let už nějaký se zachovává. Já mám taky asi dvoje, a takový ty spací se jim říká, že jo. Spací. A to asi ne od 12, ale tak od... Jo takhle, že ty vlezeš k přítelkyni do postele, ona se na tebe sápe a ty miláčku, dneska mám spací trenky, dneska mám spací trenky, dneska je půl šestí, dneska nic nebude. Přesně. Ne, počkej, dobře, tak máš spací a jaký máš ještě třeba, tak dneska máš, dneska jsi šel do televize, dneska jsi šel jakoby do práce, se dá říct. Takže dneska tankáče. Tak, jako, dneska nějaký máš, hezký, máš, ne, když jsi šel do práce. Máš přehled o tom, co máš na sobě, doufám, nebo? Já bych vám to klidně ukázal, ale já bych tomu potřeboval. No počkej. Teď jsi se chytil. No, ne, počkej, moment. Já právě vím, jak na to, já bych tomu ale potřeboval hudbu. Prostě, hudbu? No to není problém, to já ti tady zařídím hudbu.
Holky, pojď, bude striptease. Pojď pěkně na prostředka, ať je to vidět. Jo! Jsem nejsi vidět. Jsem viděl film Juice Bigelow, dobrý stripter. On si ani nepamatuje, co má na sobě, tak teď nám to ukáže přímo. To bude překvapení totiž i pro mě. Čovátko, holky, pojďte mi pomoct. Já budu ráda nablíž, abych líp viděla. Budem tančit, já to teď potřebuju. Ještě není 10 večer, ale já myslím, že tohle to sneseme. Tak přátelé, já poprosím režii, aby nám pustil nějakou pěknou písničku, aby se Peťovi hezky kroutilo. Takže 3, 2, 1, můžem, jo? Jedem. To je napínací, to je napínavý. Pojď na to! Tak ukáž! Pojď, baby! Ukáž ty tvoje slipy! Holky, klasik se rozeká! No, stačí, stop, stop! Dost hudby, dost hudby! Nemůžu mluvit teď. To jsem v životě, i já to teda, ale to jsem v životě. Holky, sedím v dobrým družstvu, je to dobrý. Prosím tě, jdi, jdi! To Ondo, chce se ti... Předvědce, tady máš velkou, ale opravdu velkou ale, konkurenci. Ale, to se nezlobte, já nemůžu. Proč? To by to prasklo, jak je to ve skutečnosti. Máme dlouhý vedení. Holky, co jste viděli, tak co má? Já jsem přes vás neviděl. Co má na sobě tanga? Nebo trenýrky? Nemá na sobě nic, prosím tě, pěkně, jo? Já ti říkám, že sedím dobře. Myslím, prosím, že kdyby mi náhodou takhle zmizely ruce dolů po templu, tak se vůbec nedivte, jo? Jen to řekni, že jsem velký sympaťák. Ale opravdu velký sympaťák. Dobře, takže víme, že Petr Vojnar si zapomněl něco doma, dneska si nevzal nic, má prostě džíny přímo, tak říkajíc, jak se říká na ostro, já ten termín nemám moc rád, nicméně. Otázka v tomto kole zní, kolik českých mužů nosí tanga. Ježiš. Tak můžete přemýšlet, ale přemýšleli také lidé na ulicích a my jsme se jich zeptali a oni nám něco odpověděli. Kolik procent z českých mužů nosí tanga? No, tak počítám tanga takových 30%. Já doufám, že žádný procento mužů nenosí tanga. Spoustu mužů mají rádi spíš komfort, takže boxerky tak dávám tak 5%, do těch 5%. Je pravda, že tanga, já jsem v životě žádné neměl, ale že asi nejsou moc příjemný, ne? Holky, vás se zeptám, protože u žen je to tak trošku pravděpodobnější, že můžou mít tanga. U žen je ti to příjemnější, viď? No, ne. Ale to bych svá upřímně, jak je mi to úplně jedno. Ono taky jde trošku... Já vím proč, on to Peťa bere i s džínama, že? Ty se nikdy nedostaneš. Já vlastně nevím, co tam je. Vizuální kontakt tam proč, nikdy není. Proč, proč? No ne, no to záleží na té orientaci, že jo? Petr má správnou orientaci, líbit. Já jsem s ním hrála, ale ten má správnou orientaci. Děkuju, Dani, děkuju. Může se mu líbit třeba... Tvůj ne. Zadek. Ne, tak z hlediska pohodlí. V tangáčí. Třeba i můj v tangáčí. Ne, Petr má správnou ne, ale je pravda, že no. Já třeba už jsem ráda, že ta móda pominula jako těch tank. Jo, počká, protože to byla někdy móda? To byla móda v nějakých 90. To byl velký boom, že se začaly teda, nebo se hodně nosili tanga. Já jsem ráda, že už je to pryč, to je velice nepříjemný. Protože normálně máš pocit, že občas... Jo, jako u holky, já myslím, že no. U kluků, že to byla móda. Já ne, jsem to doufám z toho holek. Možná u striptéru to byla móda, ale tak striptéři bych řekla dodnes. Já jsem je jednou dostal jako vánoční dárek. Jako vtipný vám. Od partnerky. Ta tě neměla ráda. To právě nebyl vtip. To bylo myšleno úplně smrtelně vážně. Ježiš. A nebylo to od partnerky. Ale od partnera. Ale od kamaráda. Vidíš, jak jemně se dá naznačit, o co ti jde. No, on mi to naznačoval poměrně dost často vždycky, když jsme se viděli. Výborný kluk, který ale si vždycky dal takovou tu třetí dvoječku a už, tak už to bylo. Tak už jel. No, už tam byla ručka, říkám, ale pro boha, teď už jsme si to vysvětlili. Ale bože, nech mě. Tak jsme si povídali na tohleto polosivé téma, zábavně velice. A mě teď zajímá to procento. Dáme definitivně, dvě, kolik? A tím neberem jedno, my jsme teda 2%. Vy myslíte, že 2% českých mužů nosí tanga? Pevně doufám, že méně. Bez ohledu na orientaci nebo na jejich povolání, to je jedno proč. Ale prostě tolik, 2%. Co říkáte vy? Dáme jedno nebo nulu. A víš co? No. Dáme tři. Tři? Jo. Tak jo, tak my dáme tři. Jdete na dně, jo? Jo. Myslíte si, že Češi jsou takový? Je. Přátelé, nebudu vás dlouho napínat, ty šňůrky už jsou napnuté, dost si myslím, takže tanga u nás nosí 4% mužů.
to bod pro Petra a Sandru. Stav je 3-2 pro ně. Když to má být opravdový grupáč, tak si k tomu pustím fotbal. Sledujete nový zábavný pořad, nic není nemožné. Pletu se, ale nebo tady v podstatě Tonda řekl, že bych chtěl žít s chlapem. S Petrem Vondráčkem. Téma číslo 6 zní, kdo u nás nejvíc utrácí, tedy myšleno ze zahraničních turistů. Tak já podle své vlastní zkušenosti tak nejčastěji v obchodech slyším ruštinu. A tím neprozrazuji samozřejmě odpověď na otázku v tématu číslo 6, protože je to jasné, skutečně Rusové u nás utratí nejvíc. Celkem jim patří 62,35% veškerých peněz, které tady turisti nechají. To byste si asi typli taky, ne? Byli jste někdy v Karlových Varech třeba? Stačí do Pařížské. Já myslím, no, že tady od 68. Rusové utrácejí poměrně dost, takže... Co vy venku, necháváte peníze v zahraničí? Jezdíte často do zahraničí? Teď už tam peníze nechávám, protože už je mám. Jo, dřív jsem jezdila samozřejmě stopem po Evropě, protože jsem neměla peníze a naopak jsem vybírala tak lidsky, co mi kdo dal. Ale teď už je to ve fázi, že mávám jako tou kreditkou. To je dobrý, to není špatný. V jaký zemi nejvíc utrácíš, Sandro? No tak tenhle rok jsem nejvíc utrácela ve Španělsku, jsem tam byla měsíc. Oni to potřebujou, viď? Tak jsem, no. Ale fakt vrátila jsem se a říkám, bože, jak se vlastně máme dobře tady ještě. Ty bych chtěli víc takových sander, aby tam jezdilo, aby utrácelo. No, docela jsem zasponzorovala tu jejich ekonomiku, to je pravda. A koupila jsi tam nějakou nemovitost? Jsem říkala, nějakou nemovitost. Nemovitost. Prosím tě, nekoupila, protože jako jsou tam krásný, starý, vybydlený baráky, volný, ale právě jsem viděla, jaká je tam ekonomická situace, tak jsem si říkala, nic, pěkně tady, klid, Čechy, domů. Chaloupka, houbaření, všecko doma. Když přijdeš do kasína, jako ne, že bych tam chodil nějak často. Ano, rozumím, jasně. Ale za kamarádama třeba, co mají ty tanga. Scházíte se s kámošema v tangách v kasínu, rozumím ti. A oni takhle jsou předkloněný, tak jim kouká, víš, ta šmírka právě. Tak tam vidíš opravdu jenom jako... Asii, jasně, Asii a Rusy. No, pokud jste zmínili Číňani, no, tak jste říkali dobře, protože tím přecházím k otázce číslo 6 a... Ta zní, kolika procenty se na veškerých útratách u nás podílejí právě Číňané. Kolik procent těch peněz, které u nás zahraniční turisté nebo návštěvníci naší země utratí, tak kolika procenty se podílejí Číňané. Na 7. místě jsou, vám napovím trošku, Američané. Mm-hmm. A ty mají 1,7% útrat. Mm-hmm. No, pojďme se teď podívat, co si myslí národ. Tady je anketa. Kolika procenty se u nás na útratě podílejí Číňané? Na výdělku 100%, ale na útratě si myslím, že neutrácejí u nás. Číňani. Těch ještě nedávno dostalo 2000 vízum každý rok. A jedou tur po celé Evropě a skupovali tady v Praze lustry. To znamená, že by každý Číňan mohl mít asi 20 000 průměrnou útratu v Praze jenom. Já bych řekla tak 60%. 60%, vidíte to. Já vám řeknu, že na hlavu mají Číňané největší útraty, čili absolutní čísla samozřejmě vedou Rusové u nás, jak jsem říkal, těch 62,35%, ale Číňani na hlavu mají nejvíc, to znamená jako jednotlivec, že utratí nejvíc. Rozumíme. A teď po vás hrozně chci, abyste řekli definitivní tip. Kolika procenty se podílejí u nás na útratách Číňané? 22, 20. Na co ty se orientuješ? Na 20? Tak 19. 19. 19. Výborně. Co si myslíte vy, Sandro a Peťo? My si to držíme teda. My si držíme 18. Tak my si držíme naši 18, jo? Tak. Hele, tak Ukrajinci, než to řeknu, Ukrajinci jsou na 4. místě a ty mají 3,22%. No ale ty to utrácejí za ty teplákový soupravy. Jasně. Jo, to už taky dávno. Japončíci to má 1,63 a pozor, teď se dostáváme k meritu věci, to nás zajímalo. Číňané se u nás na útratách podílí 5,43%. 5,43. A vedete 4-2. Ano, jsme před posledním tématem dnešního dílu pořadu Nic není nemožné, jenom připomenu, že stav je v tuto chvíli 4-2 pro Petra a Sandru. Jo. Myslím, že už to těžko budete dohánět. Tím posledním tématem, a to se vás tady bude týkat pravděpodobně, je sex.
No, konečně. Konečně. Jsme doma. Teď jsme doma. Jak známo, dobrý sex nás dělá krásnějšími, zlepšuje náladu, vyhlazuje vrásky, zlepšuje krevní oběh a dokonce spaluje také spoustu kalorií. Kdo by ho neměl rád? Ovšem, jsou partnerství, ve kterém třeba sex už tolik nefunguje a to partnerství nebo vztah je založený na jiných pilířích. Ano. Přijde vám něco důležitější než sex v partnerském vztahu? No víš, co se říká? Ne, nevím. Že špatný sex tvoří 90% vztahu a dobrý sex procento vztahu. Že když ten sex funguje, tak v podstatě máš pocit, že všechno v pohodě. A když nefunguje, tak to ovlivní úplně všechno úplně v tom všecko. Vztahu. Ano. Když nefunguje, tak když dobře funguje, tak o tom ani vlastně nepřemýšlíš, o tom ani nevíš v podstatě. Přesně. No. Co je pro tebe důležitý ve vztahu, Peťo? Je to sex na prvním místě, nebo jsou to knedlíky, nebo brambory, nebo humor? B je správně. Takže žrádlo považuješ za sex, rozumím. Jsou to knedlíky. Hele, já, když někdo řekne užít si ve třech, tak já si představím hamburger a pivo. To já považuji za lednička. Romantický večer užít si ve třech. Jo, ty budeš jednou hodně oblíbený manžel. A když to bude, a když to má být opravdový grupáč, tak si k tomu pustím fotbal. Jsi ideální prototyp českého manžela. Já jsem slyšela... Zase aspoň neotravuju. Krásný vtip. Víte, co je nejsmutnější na grupáči? Když na vás zapomenou. No, já myslím, že málo který vztah může fungovat úplně bez sexu. Vy to máte tak, že byste dokázali třeba se oprostit od té tělesné touhy a založit to jenom na přátelství a porozumění. Umíte si to vůbec představit? Tak jsou třeba víš, v životě takové situace, kdy prostě k tomu dojde, ale pak prostě třeba toho člověka tak miluješ a seš tolerantní. Hmm. Třeba nějaká nemoc nebo něco takového. No je... Že si myslím, že to jde. Jde to. Je známá pravda. Takhle, když žiješ s homosexuálem, tak známá jo. Pravda, že přeci ty smíšený vztahy stojí za prd, že jo? Že je ideální, když chlapi žijou s chlapama, ženský s ženskýma, jo? A v takovém případě, protože jsem přitom heterosexuál, tak by bylo ideální mít ten vztah jako s jiným mužem, ale právě bez toho sexu. A teď by měl radost ten tvůj kamarád s těma tangama. No, konečně. Vzhledem k tomu, že bych s ním i klidně žil, ale bez sexu, tak by radost neměl, teda to ti garantuju. Jako pletu se, ale nebo tady v podstatě Tonda řekl, že bych chtěl žít s chlapem. Řekl, jo. Že by mu partnerství bez sexu nevadilo, kdyby to byl chlap. No, jo. Takhle to tak. Hele, ale můžu ti říct, kdo rozhodně na sex zanevřel, anebo určitě žil bez sexu. Je to tak 50-60 let, co spadnul nějaký pilot, že jo, poštovního letadla, když letěl přes Sibiř, Rusák, a spadnul a oni ho našli z nějakého ruského gulagu, ale ne z gulagu, z ženský věznice. Aha. A oni si ho zatáhli do sklepa pod pytel brambor. Chudá. A chodili se na něj normálně 2,5 roku střídat toho chlapka. Dívat, ne. Střídat. A když toho chlápka po 2,5 letech našli, tak nemluvil, neviděl. A jak mu někdo řekl sex, tak on díval. Ten musel být šťastný, že ho našli. Ten by si hrozně rád našel potom partnerku bez sexu. Bez sexu. Dostáváme se k otázce číslo 7. Ta otázka zní, kolik procent mužů by se smířilo s funkčním partnerským vztahem, ovšem bez sexu? Bez tělesných a fyzických důvěrností. No a existuje nějaký chlap, který by vůbec teda považoval vztah bez sexu za funkční? Pozor. Taky záleží, jestli tě je 20 nebo 55, že jo? A hlavně jak dlouho jsi s tím protějškem. Víš, že se říká, že po 20 letech se z manželky stává... A taky jak dlouho jsi znevrznul, ono to úplně ovlivňuje člověka. Ale pozor, já jsem daná 18 let, jako vaš slova, 20 let za dva roky. 20 let? No. Takže, když jsi někdy třeba 30 let... Už nevíš, že hlíš, teď si to rozšlapal, prosím tě, už. No ne, ale měl říct, že většinou se z té manželky stane ošklivej, tlustej kamarád. Takže v tomhle tom případě to nehrozí, takže tady to chápu. Ale ono, když pak fakt se probudíš vedle tlustýho kámoše... No s váma to taky není žádný terno, když furt pijete pivo a pak ty pivní mozoly, to si myslíš jako co, když máš vedle se probudíš a vedle sebe máš brouka pitlíka najednou. No, a bral si pěknýho chlapa. Dobře, pojďme se podívat na názory našich spoluobčanů. Kolik procent mužů by se u nás by se smířilo s funkčním partnerským svazkem bez tělesných důvěrností? Kolik mužů? No, takových 30%. Odhad 5 lidí v té naší republice. No tak to si myslím, že žádnej by se nesmířil bez tělesné důvěrnosti. Tak to soudí podle sebe, že jo? Ten to prostě potřebuje mít všechno pokupě doma.
pod jednou střechou. Nápovědy k vašim posledním tipům patří. Poslouchejte velice dobře. Představte si, že i mladí lidé kolem 25 let by klidně vyměnili uspokojivý intimní život raději za dobré zaměstnání. No. Já četla nějakou anketu a tam také se ptali mladých lidí, co mají na prvním místě, a na prvním místě mají v dnešní době vydělávání peněz. No. To je na prvním místě, no. Ano, přesně. Tak a oni... důchodci, když se jich ptali, co mají na prvním místě, jako nevím, co by... Tak počkej, a říkali sex, jo. A že litujou, že nesexovali víc v životě. A víš, kolik těch mladých lidí, co teďka mají vydělávání peněz, co budou, jak budou, budou ve stáří litovat, říkat, že neměli že sex, jo? Všichni budou litovat, všichni. Já se začínám těšit do důchodu. Když budou mít ve 30 vyděláno, tak si právě díky tomu můžou potom mnohem víc holdovat právě těm intimnostem. Hmm. I na druhém místě je potom fyzické zdraví. Mm-hmm. A na třetím místě, že by klidně intimní, uspokojivý intimní život vyměli za dobré manželství. Mm. No. Bez sexu. Bez sexu tedy, samozřejmě, bez sexu. Všechno to je bez sexu. Ale ona pozor, ono i kvůli virtuálnímu sexu, já jsem čet, že i japonští věci objevili čtvrtý jakoby druh sexuality, a to opravdu, jakože asexualitu. Že ty lidi se opravdu vybouřejí na tom internetu. No hele, nech být dneska ty hračky, co prodávají v těch erotických shopech, to už jsou takový udělávka. Já si myslím, že to jde, já si myslím, že takovej... Ty máš nějaký přehled, poslouchej. No to jo. Já tam občas zajdu, no jasně, to je strašná pročátka. No tam, já tam třeba přijdu, samozřejmě kamarádkám, to je nejtrapnější, co můžeš dát jako dárek, že jí koupíš Robertka, že jo. A já vždycky naběhnu a teď a říkám, takže prosím vás, co je teďka oblíbené zboží? Co je nového? Ano. Co je nového, co je oblíbené zboží? A paní říká, teďka tady máme ty skleněné svítící s těma čudličkama, dráždícíma, jo, a teď mi ukazuje ty, já říkám, prosím vás, skleněný, to spadne ze stolku, to se určitě rozbije, ona, ne, to je speciální tvrzený sklo, to vydrží, takže a teď mi to tam takhle ukazují, no to je nádhera. A taky už si někdy ukazovala na ten červený velký Robertek na zdi. A pán ti řekne, to je hasící přístroj. Ne, ale to zkusím. Byl nějaký průzkum, že průměrný chlap myslí na sex každých 6 minut. Každých 6 minut se minimálně vzpomene, že... prolítne hlavou něco. Ale Češi jsou, ty se tím strašně holedba, jaký jsou to dobrý milence, jak mají rádi sex. Říkají Češi, jo. No, Češi se tím úplně no, opravdu kecaj, se tím jo, jako... Kecaj, jo, no, jo? Tady je vzorek. Ne, to ne, ale tak Češi furt kecaj. Mně vždycky přijde divný, že ti každá ženská bude tvrdit, že ten její chlap je vernej a každý chlap prostě bude říkat, jo, no, že měl 10 až 12 partnerek. Tak kdo s těma chlapama teda spí? Když ty ženský jsou věrný a on jim věrný. To všechno stíhne. Prostě já jsem přesvědčený o tom, že Češi v anketách zásadně kecají, protože to není možný. Jak může mít ženská jiný průměr? Sandra to teďka odhalila, že jo? Přesně, já jsem perpetuum odhalila. Sandra, prosím tě, přepermu to někdy. Ty chlapi si nevymýšlej. Chodí za Sandrou rovnou. Ale je několik, Sandra je jedna z nich. Těch, právě je nás fakt zanečný, co tu štafetu který se obětujou. Rozumíš, když ten chlap je doma nešťastný, tak víš, že u Sandry bude šťastný. Hele, základ je nesmí ošklivě mluvit o svý ženě. To říkám, hned si vem kalhoty a mazej. Ano. Penzion Sandra v Plzni můžu vřele doporučit. Zrcadla na stropě, byl jsem tam naštěstí sám. Tak, teď po vás je ale konečný verdikt. Kolik procent českých mužů se spokojí s dobrým partnerským vztahem a podržíme, aniž by sexovali. Tak kolik chceš, 23 nebo 20? Tak vy myslíte na to furt, chlapi. Řekněte, šup. Udržíme 23. Udržíme 23. Držíte 23? Udržíme 23. Co vy, Peťo, Sandro? Držíme 30. 30? Jo, my nastřelíme 30. 30% chlapů si myslíte. No, vidíte to, žen 87, to už se opakuje trošku. Chlapi jsou úplně jiný zvířata, jsou z jiný planety, že jo? Takže to může být úplně diametrálně odlišné číslo. No, já vás nebudu napínat. Zkrátka, s funkčním svazkem, bez tělesných důvěrností, bez intimností, by se u nás smířilo 34% mužů. Takže... získáváte další bod, vyhráváte celkem tedy 5-2. Je to pravda? Jo! Já blahopřeju, Sandro, díky moc, díky, ano. Peťo, díky, velký potles pro ně. U vás platí štěstí, vás se, děkuju moc, díky. Tomu díky moc.
A také děkuji vám, milí diváci, že jste se na nás koukali a že nám, doufám, zachováte i do budoucna přízeň. Budeme se opět za týden těšit u našeho pořadu Nic není nemožné, na viděnou. Mějte se hezky. Ahoj.